hlásu novýho videa. Dneska je 7. listopadu a mně se naskytla možnost jet. Dostal jsem propustku, takže do zítra do 3. Vyrazil jsem na Pískovku, bude tam se mnou Toník i Jirka Daněk alias Vyžovo a Toník alias Tondiscar. Oba dva najdete na YouTube jejich kanály, můžete na ně mrknout, dát jim taky odběr, případně like na nějaký video, když se vám bude líbit. Nic, já jedu za nima, dáme si pískovou lhotu, mám sebou citrus, mám sebou masový kuličky od Pedi, to už je ve velikosti kapří bonbon, zkusím asi krmítko, uvidíme, všechno vám ukážu na místě, každopádně já valím směr Poděbrady. Připravený jeden prut, druhý prut. Nakonec na jeden prut zkusím citrus. Mám tam zase připravený obalenou těžkou kuličku, obalenou popku k tomu PVAčka, ještě jich tam pár, tady pár mám nadělaných. Hodil jsem tam dvě rakety citrusu a jednu raketu kapřích bonbonů. To zkusím s krmítkem, metod krmítkem. Mám tady feedrovou směs od Touch Bates a citrus paletky. Paletky jsem si předmočil, pak to rozmíchám ze směsí. Mám navázaný metod krmítko s krátkým návazcem. Trošku delší vláz, dám tam ten bonbon. Takhle. Tak uvidíme. Uvidíme. Kluci už mají nahozeno, Jirka s Tondou. Jo, a Jirka z toho protočí video a Tonda nejspíš večer dá s tím, takže vám dám odkaz. Tak, takovouhle jamku je tam servisu. Vodě. Paní připravený. Tonda už táhne prvního kapra. Tak dotáhnul. Spad mu. Posíláme pozdravy na Moravu, děkujeme Zdendo Šrume. Čau Zdendo, ahoj. Toníku taky pozdrav Zdendu. Zdravím Zdendu. Že děkujem, hele. Víš, on. Tyjo, pojď. Už jede. Matez má rybu. Oh yeah. Druhou. Matez má. To natočí. Tentokrát se to natáčí. Jsem se chopil telefonu, že Matese netočím v akci. Takže prosím vás, to. A
Tady zhasnu to můj... Kapr už se blíží ke břehu. Mate z vakci. Kolik myslíš? Oho, pěkný kapřík. Pěkný kapřík. Počkej, tak to je podle mě 64. Tak to bych jako, tak to se, škoda, že jsme se nevsadili, ten bude mít 60 úplně v pohodě. Tyvo, ten je hezký kapr. Takže máte z 2-0. Mám pěknýho kapra. No hele, tak ten je opravdu. Tak to je 65 nebo 64. Bude tak, no, daleko k 70 mi nebude, hele. Ahoj, si to přehání. Matez je pán. Teď se nemrzkej, jo, pač, teď mám na prd podložku. Kapří bombonek. Mě nespat ani kdybych chtěl. Tyva, ten je pěkný, ten je pěkný. Ale Honzo, já nevím. Sice má jednu ploutvičku úplně to. To vypadá, kdy měl šuldu, viď? Nevím, no. To nějakou zakrnil. Musíme se nějak domluvit, když tak. No. Zakrnělá ploutvička. Ale jinak krásný kapra. Tak. Ho, ho, ho. Co tu? Takže polí ho. Krompíše. Takže máte svatí, tahá u toho ryby. Přesně. Vemte si z něj příklad. Z Matese mi je dobrý jezdit na ryby. Přesně. Tak. Akorát preje do komína. Úplně. A když takovýhle je fotku, jestli si to podaří. Ty vole, tak počkej. Tam je takový to čevereček, nebo co to je, jak to zmačkneš. Jo, myslím si, že jsem to zmačkal. Je tam, no. Tak já tě ještě. Mate spouští kapříka. To jsme měli, ale... Že jsme ho měli... Spěchá, viď? On mi chce vzít prut. Tak, vypadá to, že se vysvobodil a jede. Tak, ale to je hezký kapr, to je hezký kapr. Škoda, že si, podle mě ten má 70. Tak, a plav. Plav. Matez, skvěle, skvěle. Tak, raketa připravená, tady mám řepku, na vrchu trošku citrus bojlísu, dvě kalčetky, jedna těžká, jedna plovoucí, v podstatě na panáčka, ještě tady mám nějaký PVAčka, včera jsem v podstatě jenom jednou nahodil, takže dneska mě zbyly a tam dohážu. Takhle to půjde na jeden prut, no a druhý prut půjde jako včera, to mi jezdilo, ten krmítko, metod krmítko, mám tam rozmíchanou. Směs od Peti, to už je monster krabá, v tom trošku citrus peletek a na háčku mám kapří bonbon. Pracovní název HRT, ta příchuť. Je to masovka, uvidíme. Jdem to tam nainstalovat, pošlem si SMSku, jdem na to. Tak, je to tam 5.33,
házal jsem tam celou tu krabičku řepky. A už máme první pípanec, nejspíš od rozpuštění PVA. No, uvidíme. Krmítko versus kůle, no, respektive kůle na panáčka, dvě maličký, ale kůle. Uvidíme, jdeme dál. Podíváme se akce pro tu. Dobrý. Trošičku do sluníčka. Haha. Kolik ohraduješ, Matěj? Ty se ohýbají, souboj pokračuje. Matěj si úspěšně kříží silony zprava doleva. Brzda nekvičí, tak... Už pochopil, že jde na břeh, viď? Poslední momenty kapra ve vodě. Ale bojuje, bojuje. Už jde k hladině, se nadechne. Hezký šupík. Hezký šupík. Evidentně tady jsou pěkný ryby. Get in! Pěkný kapr, Matěj. To není 60. Pánové, to není 60. To je 70, přesně tak. 70, dobře 7 kilo, 6 kilo, viď? Vanička připravená. A už se nese. Macoš. Hezký. A tu máte z gratulace, usmíj se. Ohoho, že prý 60. To je 70, kamaráde. To má 70. To je za kůžičku. Za kůžičku.
Ale drží. Pěkný bachor, viď? Pěkný vítr mi. No. Máte znám, tady bije všechny rekordy. A krmítko slušná ryba. Volí ho pěkně. Jdem, jo, udělám. Už jsem se to naučil ovládat. Tak, ze strany. Veď tam není to sluníčko. Bude hezčí, když to bude svítit na kapra za sluníčko. Pošli i kamaráda, kamarádům ryby. No, takhle vypadá úspěšná montáž. Kapří bonbon, ART a desítka háček. Bez ničeho. Samozřejmě nedílná součást toho je krmítko, do kterého namačkám šrot. Dělám změnu a na to krmítko dám 2 12 mm kuličky citrusu. A zkusím to zamáčkat do šrotu a uvidíme, no. Vypadá to hezky. Uvidíme, jestli to bude stejně úspěšný jako ten bonbon. Tak, blíží se oběd. Citrus jsem dal pryč. Nevydržel jsem to, dal jsem tam bonbon. Tonda už balí. A my s Jirkou ještě vydržíme, ne? Co? Vydržíme ještě. Do pěti teda. Jak se říká na hokej, na fotbale, tak určitě. Tak určitě. Tak určitě. Dáme to do pěti. A ryba sem tam skočí, tak třeba ještě něco přijde. Takovouhle do kutku. Už to tam je spolu rozpuštěný a stejně to nechtějí. To tam poslat. Jirka se mění na motýla, už se nám tady kuklí. Já se si dali, až se tě to rozjede. To je sranda. On tomu nevěří, že tady ryba přijde. Včera už záběr měl. Počkej. Přijdeš, poběžíš se spacákem na půl žerdi. Že to má kousek. Já jsem tam, spacák, a on měl jako péřovka bunda, má je rukávy, separovaný. A to si normálně takhle hodil, a když si to záběr, si to tady takhle připnul a šel si. A mazal si. Já jsem viděl, když si takový spací obleky taky dělali. Jak by se to teďka hodilo?
došlo jen teda koule. Krásný. Začíná se stmívat a já balím. Místečko po mně. Hezky uklizený. Ale Jiřík tady má připravenou streamovací sestavu, takže ještě bude stream u Jirky. A já frčím dom. Jirka obsadí moje úspěšné místo a dejme snad Bůh Aláh a vítr dá a taky se něco chytne. Teď to půjde, Jirko. Čau, borci. Parádní výprava, parádní ryby. Prostě úspěšná, jak říká Mates. Tak. Relativně se zadařilo za tu chvilku, co jsme tady byli. A jako říkám vždycky, u dalšího streamu nebo videa. Jo, počkej, vlastně, ne. Jestli se vám video líbilo, dejte mi palec. A jestli chcete vidět další, dejte si odběr. A u dalšího streamu nebo videa, čau.